Tak jo, takže dneska tady máme Borise Oravu, mistra Evropy a co dám tak z hlavy, tak mistra republiky čerstvýho v klasické kulturistice a člověče jsem někde o tobě googlil, že jsi byl i na nějaký mravce, na nějakým trojboji. Jo, takže čau, já vás zdravím. Byl jsem, no, 2017 jsem byl vicemistr republiky v IPF, v trojboji RAF, no. Po dopingových testech, protože to jsem byl jako třetí na místě, ale před mnou byl pozitivní, což jako se moc neděje v tom IPF-ku, a tak jsem se posunul jakoby na druhý místo. Tak dobrý. A jinak jako, když jsme u toho, tak já vlastně jako mám i teoreticky medaily jako v mistrovství světa, kulturistice 2015. Fakt. Já jsem byl čtvrtý a tam byl jako první Iránec, jako úplně evidentně jako jasný, jenomže vybrala si ho dopingovka. A on jako utekl před dopingovkou, jo, že tím už by měl být diskvalifikovaný. Nakonec druhý den se tam nějak dostavil, jo, akorát, že dlouho jsem neslyšel, jak dopadly testy, ale pak protože jako znám, mám nějaký kontakty, tak se ke mně dostalo, že bylo pozitivní, což bylo úplně jasný, že jo. Ale nikdy to nezveřejnili. Ty vogo, Jo, tak takže to je do dneška hustý. jakoby najdeš na IFBB jako normálně jakože výsledky, ale je tam napsáno, že ještě jakoby nejsou koneční, že tam nejsou po dopingových testech a nikdy to nezměnili, no. To Takže je, tak jako to je hustý. byl to takový můj sen, jako mít medaily jako z mistrovství světa, ale bohužel, ale stejně to není ono, že jo, jak Není to když se ono, dostane přesně na nejseš pódiu, tam tak na tom pódiu, prostě, to je malý sen, no. že ti nikdo ještě doví sotva, jestli ti pošle někdo, že jo, nebo to ono, není to. No, Jo, přesně tak to tak. jsem ani nevěděl, člověče. Já jsem věděl, že jsi byl čtvrtý stejně jako já, že ty jsi vyhrál vlastně Evropu, tuším, 2.16? 2.14, 2.14. 2.14. Jo, já jsem No. jí vyhrál 2.17 a byl jsem pak čtvrtý na světě a ty jsi byl taky čtvrtý. A tohle to teda, že se stalo, to jsem No, nevěděl tak ani. to bylo rok po mně, no. Aha, 2.17, pak už jsem závodil právě jednou v trojboji, 2.16 jsem to kombinoval a to bylo teda aha. blbý vůbec, no. Počkej, no 2.16, 2 roky teda, 2.15. 2.15 byl jako je čtvrtý, no. Hele, já na tebe jsem se nepřipravoval, protože jakože tě znám a to, ale Taky. jak by ses teďka ty představil jakože prostě někomu, kdo tě nezná? Jakože kulturista, nebo kytarista, nebo cyklista, jak by ses představil? Ale já jsem si nikdy jako neříkal kulturista, Ne. jo. Ne, nikdy jako. Jsem takový asi Tarzan, no. Jo, já se přiznám, že občas si tak jako říkám, no. No, tak Tarzan, vidíš, že tak Tarzan. jako začali říkat kolegové v práci, kdysi v Iglu. Aha. No, já jsem vlastně jako dítě chtěl být Tarzan, takže to byl můj vzor, takže se mi to splnilo, takže to je úžasný, jako. Takže, no, tak jo. Já tebe jsem poprvé zaregistroval, ještě než jsem vlastně začal závodit, tak ty jsi závodil, tuším, na nějakým, je to možný třeba rok 2005, na nějakým mistrovství světa Ty. juniorů. Těžká váha, Jo. podle mě. A byl jsi Jo, tam, jo. myslím, že bral jsi tam bronz, nebo něco takového, viď? 2004, to jsem byl, Čtyři myslím, teda. že pátý. Aha, jo. 2005 jsem byl třetí, to bylo v Aha. Budapešti. No a 2006 jsem byl taky a to jsem byl, myslím, čtvrtý. Tak tam já jsem ti zaregistroval jako poprvý v časáku, krátký vlasy samozřejmě, ještě říkám, tyjo, to je superová postava, tak tam jakoby poprvý jsem tě to, no. Ale my jsme se pak potkali, ne? 2.6, jako minimálně 2.6 na tom, na soustředění, ne? Jo. Juniorským. Jo, máš pravdu, No, no. mistrovství světa v Itálii, Jo, to bylo? to bylo Jo, jo. 2006, no. Jo, máš pravdu. Jo. A teď jsi si to vybavil, tu fotku žlutý plavky, si myslím, že jsi tam měl dokonce. Nebo něco takového. Jo. Jo. No. No a takže, co tě vlastně dostalo ke kulturistice? Jakože úplně to ten prvopočátek. Jako od dětství, jo? Nebo jako ty juniori. No, tak samozřejmě filmy s Arnoldem, že jo? Jo, to byla ta motivace No, prostě. no, to jsme koukali prostě s kamarádem, mým dobrým, jako nám bylo 12, 13, že jo, tak jsme prostě, když bylo hnusně, přece jsme lítali venku, že jo, a když bylo hnusně, tak jsme koukali na, měl prostě video, že jo, tak to bylo v té době něco na vesnici, jo, zase to, tady je Severní Morava, prostě někde tady malá vesnice, Olšany, Šumperka, jo. Takže, a tam právě pouštěl, že jo, prostě filmy s Arnoldem, prostě Terminátor, Vetřelci a takový ty klasiky, na kterých jsme vyrostli, že jo, a další jako herci, no. A dokonce jsem u něho našel, nebo on měl jako normálně první časák Muscle Fitness, který jsem mi dostal do ruky. Jo, z těch 90. let, jako.
No, takže to jsem na to koukal, že já v té době jsem dělal karate, moderní sportovní karate. To A jsem hrál jsem nevěděl. basketbal, byl jsem jako hodně sportovně, jakoby široce aktivní. No a v tom karate jsme posilovali právě. Jo, to jsme dělali hodně kliky, břicho, že, takže tam byly takový první, jakoby, a to mě bavilo. No a pak jsem viděl ty filmy, ten Časák, no, začal jsem se o to zajímat a začal jsem hnedka jako cvičit v podstatě, no, jakože jsem si, nevím, pořídil, nebo řekl jsem, mi pořídí nějakou jednoručku, tak jsem měl jednu jednoručku doma. Samozřejmě první jsem začínal, že jo, ve škole jsem přišel za učitelem tělocviku, taky do dneška můj dobrý kamarád, ložminář. No a řekl jsem, že jestli mě ukáže něco v posilovně, no a on teda jakože, hele, už uděláš 20 zhybů, tak něco ukážu, Jo, no. tak No tě a já jsem přišel namotivoval. za týden a udělal jsem to, že jo. Aha, Jsem jo. musel ukázat nějaký cviky, že, takže jako. No a pak už jsem jakoby jezdil, nevím, jestli v 8. třídě, nebo až 9., ale už jsem pak jezdil jako do Olšan, do Šumperka, normálně ke Kručíkovi do posilky, jako komerční. Tam byl, nezávodil tam taky Michal Strapek, Šumperk? No, tak spolu jsme trénovali, spolu jsme se připravovali 2004 vlastně na mistrovství jako Moravy a pak jakoby vlastně republiky juniorů. No a za půl roku bylo to mistrovství světa, který on vyhrál tady v Plzni. No, takže... Zajímavý. No a teď jakoby možná to trošku přeskočím, ale já si tě pamatuju, to bylo, točili jsme nějaký ten videolog na Runí, to bylo tuším mistrovství světa 2013, něco To je takového. možný, no asi nějak, no. No a vím, že ještě tam zbyl takovej jakože, nebo ty jsi byl vždycky maximalista v té suplementaci. Je to ještě furt taky teďka takhle, nebo ne? Já si pamatuju totiž, jenom Ale abych to připomněl, tak já jsem to přijel s baťuškem z Jihlavy, vyndal jsem si tam prostě protein a spalováč a ty jsi tam přišel s dvěma taškama, s mikrováhou, prostě úplně lekvary jsi tam vařil. no, asi jo. Je to ještě furt takový, nebo jak to máš? Hele, ne, vůbec jako no. Možná jako spíš jako v jiném směru, v tom jako Jo. čistě jakoby bylinky a tak dál. Jo. Takže to se změnilo úplně. Ale ti řeknu takovou zajímavou story, jo. Já jsem se vždycky o tom hodně četl, že jo, o těch doplňkách a tak dál a s kými ty produkty, takový ty běžný, přišly takový jako slabý, jo, že tam nejsou ty správné dávky a tak. Takže jsem si to začal všechno jako míchat sám a všechno, co je dobrý, jako tyhle ty jsem si schránil různě. No a to byly to moje videology na Roný, že, kterých tam je hromada, prostě takový malý chemik, jakože, Jo. z takálních věcí dostupnej, že jo. No a tak jsem to jako zkoušel všechny možné věci, dokud jsem si objednal jako potom ALA, to je Alpha Lipoic Acid. A jako jedna z mála věcí, jako není bílá, není to bílý prášek, ale je žlutý. No. A teďka já jsem si to dal jako do toho mixu, prostě úplně šílenýho. A napil jsem se, že já teďka normálně to pálilo jak chili. Jo, ona ta ALA má fakt blbou chuť, jako pálí jak chili a proto se dává do kapslí, jako no. No a bylo to hrozně jako nechutný a pak jsem šel jako na záchod. A teďka úplně fakt taková chemička, on má jen prostě fosforový úplně smrad jak z lékárny. A normálně to mě úplně tak jako trklo a říkám si, ty brdo a dost. To prostě není normální, jako. Jo, tak jsem ty doplňky všechny, tady tyhle ty sportovní, vyházel prostě pryč. Jo, nechal jsem se jenom protein. A začal jsem používat vlastně všechny ty přírodní bylinky, adaptogeny a tak dál. No. Takže Takže to byl, takhle a jsem to byl jako... jaký rok zhruba, když To mohlo přišel být ten, chvilku potom, jako jo? takové, to mohlo být tak jako 2016 asi, plus minus. No, co myslím. No. A pak vlastně, jak jsem cvičil trojboj, tak jsem začal cvičit trojboj, co jsem se postupně začal tak jako obracet od roku 2015, když jsem začal dělat jíglu, tak tam na mě působila ta atmosféra a vždycky jsem jako kulturista, že jo, jakoby prostě dělal základní cviky a váhy a... Tak to přišlo takový jako zajímavý jako postup dál. No a tam právě při tom jakoby trojbojářském tréninku, kdy se potřebuješ soustředit na ten výkon, na tu váhu, tak prostě tady tyhle ty pumpy, jo, jako tady ty pumpy, jo, tady ty beta-alaniny a hovadiny, to Si ti tam vyvede strašně z toho vadí, protože prostě. tě všechno Ano, svědí, ano, jako a ano, ty ano. potřebuješ se soustředit, že jo. No, takže tam se to pak, a pak jsem to přešel na ty bylinky a to bylo mnohem lepší, jo, prostě jako daleko lepší soustředění, jo, ještě lepší efekt, jako a protože vlastně většina těch doplňků jako je sportovních je placebo. No, to teoreticky by to mělo fungovat, teďka jako dělám hodně špatnou reklamu.
Jo, jako... Ale je to tak, jako, teoreticky by to mělo fungovat, ale jakoby reálně naprostá většina věcí nedělá nic, akorát to udělá bordel ve středech. Hmm. Jo, takže ty lidi, co budou ty doplňky, pak mají jako hrozný trávení, to můžu potvrdit, jo, to prostě ráno si dáš, když třeba na lačno, dáš si nakopávač, tyjo, posereš se, tyjo, pak si nacvičíš, dáš si další věci, zase se posereš, jo. Takže prostě jako veškerá strava je pak ničemu, protože ten střední mikrobiom prostě jako nefunguje, jo. Já s tím tak, souhlasím, já jsem i když třeba jsem měl sponzora nebo sponzory a měl jsem tu možnost využít to z toho budžetu, tak prostě před tréninkáče třeba jsem používal úplně minimálně nebo vůbec. Jak říkáš, mě vadilo, že prostě mi svědí uši, pálí mě žáha, žaludek mě bolí. Takže můj do dneška vlastně před tréninkáče, že prostě, že si udělám kafe. Udělám si prostě kávu, zrnku, mám vlastně rád kávu, dám si to, no. Takže já tohle to taky jsem nikdy nepoužíval moc toho, no. Takže s tím já jako používám vždycky nějaký jako blinky, třeba granátový jablko, to je super pumpa. Aha. Nebo nějaký adaptogeny, třeba pro hezky ženšenců má, to tě je dobře jako nakupné. Jo, ale tak jako příjemně a prostě funkčně a funguje to. Jo, třeba kurkumy zlepšuje prokrvení o 40%. Mhm. Jo, a je celkem jedno, kdy ho bereš, stačí, že ho bereš pravidelně. Jo, a to ti neudělá žádný tady z těch jakoby sportovních doplňků stravy. Jo, reálně. No a ty vlastně to můžeš úplně takhle jakoby porovnat, když si spočítáš jakoby suplementaci tady, jak říkáš, ty adaptogeny, bylinky versus třeba ty doplňky, je to dražší, levnější, nebo jak to bude? Ale ty bylinky jsou jako levnější, jo, záleží, co kupuješ, protože samozřejmě, když jsou nějaké takové firmy jako hodně marketingově jako tak jako nakoplí, jo, tak používají různý jako patenty a takové nějaký směsi, které za prvý většinou nejsou moc lepší, ale jsou hrozně dražší. Jo. Takže tam ty produkty jsou jakoby dražší, ale ty základní, jo. Ty jsou tak třeba o půlku levnější než ty běžné sportovní doplňky, jo. Takže jako vychází to méně to levnější. Ale jako nepočítal jsem teď jsem jako v té přípravě bral všechno, co je, protože to bylo něco jako jo, prostě regenerace, jo, tady tě bolelo tohle, jo, z tréninku, takže jsem používal všechno. Ale vím, že když jsem kdysi ještě bral ty sportovní doplňky, jo, tak to třeba vycházelo jako třeba 15-17 tisíc jako měsíčně, kdybych to jako měl normálně kupovat. Jsem se rodil sponzora, jako Pete Service, to byla super spolupráce s Paulem Trampotou. Jo, znám. Ale byla to palba, no, tyjo. Tyjo, tak to je raketa, no. Jo, já si to pamatuju, no, že jsi to říkal takhle nějak tenkrát. To je šílený, část, jo, to je... Hele, a já vlastně teďka si nedokážu v té hlavě úplně sesumírovat, když opomenu tenhle ten rok, tu republiku, tak ty jsi měl poslední kulturistickou soutěž, měl z kdy? 2014 byla poslední. 2016. A to byl ten svět, teda? To bylo mistrovství světa, kde to moc nedopadlo. Jo, to jsem právě kombinoval právě přípravu na kulturistiku i na trojboj, kde to bylo asi jistý soutěže. Aha. A bylo to pro oboje dvoje, to bylo na prd. To jako nejde skupu. Takže ani jedno moc nedopadlo, že to byl takový rok trošku takový lichej. Hele, a ještě se chci zeptat, protože ty jsi byl jeden z mála, pokud si to dobře pamatuju, tak jsi byl jeden z mála kulturistů, který byly to světové hry. V tom Baku, jak jste jo, byli. Jo, evropský hry, no. Evropský hry teda to byly. European Games Baku 2015. A to vůbec teďka, je to ještě, nebo není? Hele, bohužel, to byl takový pokus a tím to skončilo. Tím to skončilo. Ono to vlastně bylo jako trošku tak, jako nebyl to jako oficiální sport tam. Aha. No, to tam jako by Santocha jako protlačil docela jako tak asi nadrzo trošku. Jo, a tam byla klasika jenom, že jo? Nebyla to byla tam. Jenom klasika. Jo. To byl právě jakoby, ten koncept, jako, že to má být takový jako čistší, takže jako, tam byly hodně přísný jako dopingové podmínky, ale samozřejmě pro domácí, pro ty Azerbaidžance nebyly vůbec. Ty prostě nebyly. Ty si tam dali, co chtěli. Jako, no. Prostě na Azerbaidžán, jako, to takhle funguje. Jako. No a tam dopadly jak? Já ani nevím, nepamatuju si to. Já jsem byl druhej. Druhej. Já jsem byl druhej. Bylo to takový trošku jako spekulativní, že to bylo dost jako na stejno a oni tam všechno povyhrávali Azerbaidžanci, jo. Takže oni to trošku udělali jako pro sebe, ale to se jako, byli jsme tak jako zhruba na stejno, jo, jako z určitého pohledu, jako nikdy jsem si nestěžoval na jako verdikt rozhodčích, že jsem byl pátý nebo druhý nebo tak, jo, nikdy jsem neříkal, měl jsem být první nebo mělo to být jinak, prostě vždycky uznám, jako že ten soupeř jako a samozřejmě záleží na těch
parametrech, že jo, co se hodnotí, ale většinou nejvíc jakoby ta tvrdost, že jo, bohužel. Jasně. No, no a jak na tebe působily jakoby ty evropské hry, jako mělo to fakt jako prestiž, nebo jako, jak to působilo na tebe? Ale bylo to úžasný, jako v rámci tak velký jako akce se toho zúčastnit, jo, protože tam prostě to bylo jako úplně postavený skoro nový město, obrovský prostě jako sportoviště, jo, ty prostě všelijaký haly, prostě jo, stadion, jo. Jo, samozřejmě ta kulturistika byla někde jako bokem, jako, jo, ale prostě nechalo to tam, jo, cítil z toho, fakt se cítil jako jak na olympiádě trochu, nebo tak, jako. Jako to no, bylo, mě to vždycky to právě lákalo, tady ty hry, no. Já si myslím, že kdyby to pokračovalo, že by to mělo svoje závodníky, přesně jako třeba ty, nebo já, Jo. A bylo by to jako zajímavý, no. To je škoda, no, ale tak, že jo, prostě z hlediska toho dopingu, to prostě to je těžký, no. Já vím, že se spekulovalo právě, se založili i Games Classic, že jo, ještě menší váhový limit. No, oni zase jako, no. Ale to prostě to bylo takový jako výstřel do tmy, no, prostě no, se to nepovedlo a ani jako nepovede za mě nikdy, no, to prostě tak jakoby je, no. No, a teď mi řekni, kdy ses rozhodl, že půjdeš letos závodit? Kdo to neví teda, tak vyhrál s mistrovství České republiky. Já když jsem to viděl, já říkal, ty vole, cože? Ale jako mě to tak, já když jsem tam viděl taky nějakou fotku, já říkám, ty vole, on něco určitě plánuje, vole, nebo kuje. A pak za dva dny jsem viděl fotku nebo startovní listinu a říkám, ty vole, to je masakr. Kdy tě to napadlo, jaký jsi dostal impuls, nebo proč, nebo něco k tomu řekni prostě k té přípravě. Ale to byly takový kroky, jo, ať to řeknu tak, jako, to byly takový etapy. Aha. Jsem se postupně tak nějak jako vracel jako k sobě. Jo. Jo, bo takový docela jako fakt jako blbý životní krizi jako dlouhý, jo, která byla od léta 2022. Jo, v podstatě minimálně rok. Jo. No a vlastně jako na podzim loni v září jsem si jako utrhl částečně biceps. Aha. Jako tam kousek od vás, tyjo. Jo. Na Trnávce, no. Aha. Nejtěžší umělý kanál v Evropě. Jako by na divokou vodu. Mm-hmm. No a tam jsem byl na kajaku a tam jsem dělal takovou blbost, jako kde jsem vytahoval, jakoby, nebo takhle, chtěl jsem vytáhnout jako prostě převrácený kajak z vody v proudu prostě. Mm-hmm. A držel jsem ho tam strašně dlouho, úplně nesmysl, měl jsem ho pustit jako a nechat plavat a vylovit dole. No ale já jsem s tím prostě nějak bojoval jako a tak jsem to taky fakt blbý poloze strašně dlouho držel, prostě úzdí v proudu. Jo, až jakoby, jo, to byla tak třeba minuta, dvě, jo, a nešlo to prostě jako až potom najednou jakoby tam něco jakoby povolilo v té ruce, ale furt jsem to jako držel dál, jsem si říkal nějaká křeč nebo něco. No pak jsme to nějak dostali ven jako a pak druhý den teprve až potom mě došlo jakože hele, tyjo, to je něco špatně, to je asi jako urvaný. Jo. No a naštěstí to nebylo urvaný jako úplně, jo, takže jako to bylo takový jako na hraně hodně, že doktor vlastně nevěděl, co s tím, jo, jestli to jako operovat nebo ne, takže jsme vlastně jako čekali 3 týdny, to je taková ta hranice, kdy se to dá ještě operovat, jako většina kulturistů to má zoperovaný, jo, to je celkem jako častý zranění a ani to jako není poznat u nich, jo. No ale mi se ale úplně jako nechtělo, jsem v životě na operaci jako nebyl. A tak nějak jsem jako cítil, jak běžely ty dny po tom zranění, že se to jako nějak dostává k sobě a že by to jako mělo fungovat. Mm-hmm. Nakonec jsme se rozhodli jako s tím doktorem, který byl docela rozumný a zná všechny kulturisty, tak že to operovat nebudem. Mm-hmm. A že máme jako začít cvičit a že to prostě jsem si prostě řekl, že to jako spravím cvičením, jo. S nějakýma změnama, jo, že ten sval se jakoby utrhnul, nebo ta šlacha se utrhla, jo, ty vřetení kosti, ta spodní vlastně posunula se o nějaký asi 2 cm, ale tím, jak se neutrhla úplně, tak se tam chytla, jo. A jakoby s anatomickou změnou malou, jo, a estetickou to jako začalo fungovat. Takže jsem začal jako cvičit, díky tomu vlastně po letech jsem začal cvičit pravidelně, jo. No a to jsem měl nějakých 89 kilo, takže jako nejmín, co jsem snad kdy měl, takhle jako nebyl jsem nějaký, jakože bych byl zalitej, měl jsem takovou plážovou formu, ale jo, jako byl jsem poloviční, fakt úplně, tak se musím smát, prostě jak jsem vypadal, jo. No a díky tomu jsem začal pravidelně jako cvičit po letech s cílem jako rehabilitace bicepsu, jo, žádný jako jiný cíl tam nebyl, chtěl jsem prostě jenom fungovat jako ve věce, který dělám, nechtěl jsem mít nějaký omezení a viděl jsem, že čím rychleji, jo, a víc systematicky to dám jako dokupy, tak to bude prostě v pohodě. Mm-hmm.
No, jako běželo to, jo, za každý trénink to bylo lepší a lepší, za pár měsíců to bylo skoro 100%, jo. No a pak byla zima, byla taková jako docela nudná, jo, že nebylo moc sníh. Jo, nedalo se nic moc dělat, já jsem měl plán, že prostě budu lyžovat, využiju tady prostě jako jeseníky, tady jsem byl přes zimu s karavanem. Takže, ale jako nic moc. Jo, tak jsem jako cvičil dál a dál a častěji, co častěji, jako pak už jsem chodil 5x, 6x týdně. Jo, protože nebylo moc co dělat a najednou jakoby v únoru vlezu na váhu, jo, já jsem doma fakt za posledních jako 5 let jsem se vážil tak 5x, jo. Já taky se nevážím. Vlezu na váhu prostě a tam jako 96, že, říkám, Čuju. to je nějaká špatná váha, to není možný, jo. Mně to nepřišlo, protože jakoby, jak jsem se, že jo, každý den jako viděl Jo. a tak prostě jsem si připravil, jo, dobrý, jako dostávám se tak nějak do formy, ale neviděl jsem ten skok, jako ten rozdíl, jo. No a pak teda jako jsem myslel, že to fakt váží jako dobře. Tak normálně jsem říkal, tyjo, to snad není možný. Tyjo. Takže já při stravování ty jednou, dvakrát za den vůbec nic nereším. Jo, nepočítám, a už to mám tak nějak v oku, jako vím, jak mám jíst, jako podle svého typu metabolického. Jo, ale bez nějakého cíle zaměření všelijak, prostě pivko, tamhle, tohle, prostě. Tak jsem nabral a to jsem ještě vyrýsoval, to jsem ještě při těch 96 byl lepší formě než při těch 89, jo. Že jsem nabral asi nějakých třeba 8 kilo čistých svalů za 4 měsíce. Jo. A já úplně, ty vole, to bych ani nevěřil, že to je možný. To bych nikomu nevěřil, kdyby se to mně nepovedlo prostě. Jo. No a to byl ten jako únor a jako lidi už si toho všímali, jo, říkali, hele, ty jdeš na závody, nebo běž na závody to. A úplně, jako na co bych tam, jako proč, jako co z toho, Jasně. jo. No ale tak mě to začalo jako v hlavě trošku jako šrotovat jako a pak jakoby koncem února, fakt úplně na konci února, jo, jsem si řekl, hele, proč ne? Já jsem vlastně vyhlásil takovou jakoby soutěž jakoby pro klienty, jo, a vlastně i sobě jsem to dal jako takový, jako takový cíl, jo, že dostat se zpátky jako nějak do formy, trošku zase jako vypadat, ale zatím bez závodění, jo, to bylo nějak v tom úboru. No, pak jsem vyhlásil jakoby tu soutěž jako mezi klientama a přicházely fakt takový signály a tohle a říkám si koncem února, říkám, hele, jako mohl bych to zkusit, jako, proč ne? Už jsem se dostal sem, jo, sice bylo málo času, jo, že jsem měl spoustu jako svých věcí, rodinných jako a pracovních, jo. Takže vlastně jsem přípravu začal až v půlce března. Ty vole, tak to je Jo, hustý. jsem ještě byl s dětma v Rakousku, prostě týden, jo, jsme lyžovali, jo, a vrátil jsem se prostě 14. a 15. března a pak jsem jako začal jako systematickou cílovou přípravu na Čechy, respektive republiku. Jo, Ty takže jo, tak to jakoby je hustý. celkově měsíc jakoby do toho, no, závodu. No hele, a já jsem slyšel nějaký, tam jsem seděl v hledišti s Matějem Ryšavým a to, a slyšel jsem tam nějaký jako historky. No, Boris, on jel asi ty nohy třeba 5x, on cvičí nohy na koloběžce. Řekni mi k tomu něco, prosím tě. Já jsem to zatím jako neříkal, jako, protože jsem nechtěl na to poukazovat, jo. Jo. Ale právě, že jakoby od začátku března jsem nemohl cvičit nohy. Aha. Protože jsem mi po jednom tréninku úplně jakoby kouslo lejtko. Jo, a vlastně od kotníku po kolena jsem tam měl všechno ty svaly prostě jako ve spazmu, jo, úplně zakouslý. A nemohl jsem ho pořádně pokrčit, nemohl jsem zakopávat, udělat dřep. Jo, když jsem pokrčil a natáhl nohu, tak tam vždycky přeskočilo hrozně. Jo. Byl to vlastně jakoby následek toho právě, že v zimě bylo jenom to cvičení, jo, a chyběly takové ty přirozené aktivity, jako třeba Jo, kolo a tak jo. dále, byl přirozený pohyb, prostě jakoby dynamický, že jo, přes ten kotník a tak dál. No a jak mám, jako, že jo, ještě přece jenom jsem měl plochý nohy, ještě jako mám, že když jsem jako barefoot, je to lepší, jo, ale jak jsem právě hodně jakoby cvičil, jo, tak ten kotník se trošku jako postupně se jako dislokoval, jo. A dostával jsem právě jakoby v tom únoru, jo, takový podivný křeče. Jo, že jsem třeba přišel na trénink, dal jsem si třeba trap bar a dynamický opakování prostě. A tak najednou křeč, jakoby do stehna, křeč do adduktoru. Ale taková křeč, jako jak kdyby nějaký mikrotrauma, jo, takový, jak kdyby se ten sval měl natrhnout nebo něco tam, jo, takový, jak kdyby takový natažený, jakoby svaly nebo něco, jo. Jo, Skoro při každém tréninku něco takhle bylo. Říkám, to není možný, já se normálně sypu, tyjo, jakože se rozpadám nebo co, já nevím, tyjo. No a až jako po jednom tréninku se to úplně jakoby zakouslo, to lejtko, jo, a došlo mi, aha, oni ty svaly jako byly dlouhodobě jako přetížený, protože vlastně vyrovnávali ten kotník, jo. jo, až vlastně to tělo si udělalo takovou, že ochrannou reakci, vlastně jako spasmus, že jo, takže vlastně to lejtko prostě úplně vytuhlo,
Jo, a jako masáže nic nepomáhalo, jo, to vždycky chvilku se to povolilo a zase druhý den zase to kouslo prostě, jo, tak to bylo dlouhodobý, tak se to muselo zase jakoby dlouhodobě jako spravovat, no. Takže jsem si říkal, no, tak to je dobrý, no, říkám, musím si poradit, no, tak začalo být dobrý počasí a já jsem věděl, že jakoby kolem a to přišel jsem na aktivitou koloběžkou to spravím, tak jsem vytáhl koloběžku, kolo, jo, a na tom jsem vlastně jakoby udělal jako nohy. Jo, na závody a nikde jsem to jako nezmiňoval právě, aby se toho někdo nevšímal, protože naštěstí ono to nebylo poznat, jo. Ale nechtěl jsem na to upozorňovat jako takticky, jako jo. Ty jo, masakr, ale jakoby, že musím potvrdit, že když jsem ještě závodil v juniorech, a tak mě bavilo hrozně kolo vždycky. No a já jsem jezdil víceméně vždycky na 2 měsíce k babce prostě do Telče, no a jezdil jsem každý den, opravdu na starým kole, přehazovačka žádná, a jezdil jsem Telč, Želetava. A prostě jsem si dával za cíl, že každý den jezdil jsem furt tu samou trasu, furt tu samou vzdálenost, že musím o pár vteřin zlepšit ten čas. Uchu, a já měl na konci prázdně, jsem měl nohy jako kráva. Fakt jako perfektně mi reagovalo na to kolo, jo. Samozřejmě je to o tom, že trošku mi vychcípl vršek, jako jo, tím, že jsem jakoby upálil to, jo. Ale ty nohy jsem měl jako obrovský, že fakt ty nohy reagovaly na to, no. Jo, když jako na to máš dispozice prostě, tak na to jakoby středně intenzivní trénink budeš reagovat prostě perfektně, jo. Že ty svaly prostě porostou, nebo minimálně se budou udržovat, ale zase budou jakože lepšovat svoji strukturu, takže jakoby má to jakoby intenzivní efekt. A mám u sebe vypozorovaný, že skoro jakoby já dělám cokoliv, jo. Takže že jsem aktivní, tak to prostě funguje, jo. Takže prostě jako jde to. No. Jo, jo. No a tak, takže asi spokojenost s výsledkem na republice, první místo. No, samozřejmě. Absolutka byla z Čech, tuším? Absolutka. Nebyla. To bylo Honza vlastně. Honza, jo. No a já jsem se tě vlastně potom ptal, jestli ještě nechceš zkusit Evropu, nebo to jako nepřemýšlel, jako že bys jel dál, nebo něco. Ale jako přemýšlel jsem o tom. No, ale pak jsem si nakonec řekl, že za prvý jsem měl hrozně moc práce a už jsem jako nechtěl další 3 týdny prostě jako být takhle zasekaný, protože fakt mě to štvalo. Mě to štvalo jako jak po letech prostě. Se člověk prostě věnuje jenom sobě před těma závodem. No, naštěstí já to měl jenom měsíc. Víc bych nevydržel, jo. Ale víš jak, máš rodinu, práci, další zájmy, prostě mě to hrozně sralo tohleto, jo. Takže jsem to jako nechtěl protahovat. Jo, když jsem chtěl využít právě to flow, jakoby, co mi přinesly ty závody, jo. A navíc taky jsem si říkal, hele, jakoby ta příprava nebyla jakoby 100% co se týče jakože času, jo. A taky toho, že jsem nemohl jet ty nohy. Jo, chápu. Jako určitě bych za ty další 2-3 týdny, jo, ještě to jako zlepšil, jo. Ale zase vím, že jsem měl prostě jakoby nějaký rezervy, hlavně jakoby, že jsem mu nedal prostě to, co jako dřív. Chápu. A jakoby jít tam a zkusit to, jestli budeme nebo jasný. Ne. Možná jo, možná ne, jo, a to by pak ale nemělo žádný smysl. Tak jsem říkal, kašlu na to, prostě budu třeba někdy, až za pár let bude zase nějaká nudná zima, tak se na to připravím prostě, jo, systematicky, dlouhodobě a pořádně. Až si zase natrhneš druhý biceps. Tak to ne, to bych nechtěl. Ne, to ti nepřeju, samozřejmě, ale jakože bys zase začal rehabilitovat nějakou partii a vedlejší produkt by byl potom soutěž. Tě nakopne, jako, mě vždycky všechny překážky v životě jako nakopli, vždycky jsem se jako z nich odrazil, no. Takže díky za jako natržený biceps, který mě fakt jako prostě stimuloval, no. Tak ono, co ti zbyde, jako říct si, no tak už nebudu cvičit nikdy, nebo jako, to je blbost, jo. Takže, jak říkáš, prostě vždycky si i z toho špatného najít nějaký to pozitivum a prostě... A mě vadilo hlavně, jako, že by mě to omezovalo třeba na kole, nebo na kojaku, jo, že by ta levá ruka nefungovala, jako, tak to právě jako chtěl pořádně dát dokupy, jako, no. Hele, a to, a teďka teda... Já nevím, příští rok budeš závodit, nebo teďka zase budeš mít dlouhou, nemáš to v hlavě teďka prostě. No, hele, nemám. Nemáš. Jo, příští rok určitě ne. Jo, jakože nakoplo mi to v tom, že bych třeba jednou se rád připravoval na tu Evropu třeba za 2-3 roky. Aha, možná, nebo někdy. Aha. Jo, že bych si to jako zkusil. A počkej, kolik to je let vůbec? Kolik tě je? 38. Tak to už máš asi od 40?
Od 40 jsem zmázený. To by budu vás, no. Ty vole, no, to je masakr. Ale necítím to vůbec jako nějaký omezení, spíš naopak, že to tělo prostě, že mi člověk starší, když jsem toho moc úplně nasvědčil za poslední roky, jo, tak to prostě jako zraje, jako. Samozřejmě je trošku horší regenerace, člověk musí jako jisté tělo poslouchat, jako dávat si pozor, aby něco nepřehnal. Jo, ale jako rozhodně to nevidím jako žádný minus, spíš naopak, jako plus. No. Je pravda, to taky, mě teda je 36, o dva roky, tak největší problém vidím, naštěstí jsem neměl nikdy nic jako utrženého nebo prostě nějaký zranění, ale co vidím největší rozdíl, třeba když srovnám fakt 25 versus teďka, tak ta regenerace, no. Že když fakt odjedu jakoby tím, že vlastně taky děti jsou a mám tam výpadky tréninkový, protože že jsou nemocní, přehodí to na mě a tak dále, a nemám opravdu, že jedu rok v kuse, že tam mám měsíc cvičím, pak jsem nemocnej, pak něco, takže nemám jakoby natrénováno, a když pak jakoby do toho víc šlápnu třeba, tak jsem jako rozbitej třeba 3-4 dny, no. No, jasně, no. To že už to, no, nemůžu si dovolit prostě to, co dřív, jakoby, no. A mě to jako nevadí. A jako nevím, jako Masters, jako to mě asi, jako necítím to, že bych jako se potřeboval tlačit jako nějak, kdybych stršel na tu celou Evropu někdy, jasně, kdybych se nějak tlačil do Masters. Ono totiž Masters nedělají dopingový testy, ty. Nedělají. No nedělají, no, takže, takže oni totiž, tam jsou jako kolikrát mají jako lepší formy, než jdou úplně doplnej, než by jim to nesypali, že jo, to je úplně stejný, ale tam jdou úplně doplnej. A mají kolikrát jako lepší formy, než prostě jako chlapi na světě. Ale ono už teda letos to bylo i jako s těma chlap. Vím, že když jsem tam měl jednoho juniora na Evropě, takže na místě testy dělali, ale vlastně už není monitoring. Že jo, my jo, moc to dobře vím, to víš, no. že vlastně půl roku jsme vždycky museli mít mimo soutěžní monitoring a ten nebyl letos už. Udělal se seminář o dopingu a tím to skončilo prostě. Takže já jsem rádi, že mají nějaký jako lidi, no. To bylo dost jako. Takže pro většinu to bylo, ten monitoring byl jako zásadní problém. No, jakože bylo divný to, když třeba bylo Evropa nebo svět, a pak ti někdo řekl, monitoring dělá z těch 60 zemí 5 třeba. No, jako jasně, to jsem si taky myslel, to je že prostě to je blbý, že jako to jsou jenom podmínky naše. A teďka jiní mají úplně jiný podmínky. No, ale jako by mě to nikdy nevadilo prostě. Já jsem to tam nabouchal vždycky do tabulky a nikdy mi to nevadilo. No, my jsme s tím neměli nikdy žádný problém. Sedíš v karavanu. Hrozně mě to zajímá, jak přišla ta prostě myšlenka, jak to vzniklo prostě tohleto. Ale to bylo taky zajímavý, no. Já jsem třeba jako v životě jsem neměl zkušenost s karavanem předtím. Nikdy jsem ho neměl půjčený, nebyl v něm, že jo. No a měl jsem takový jako osud zajímavý, který mě tomu tak nějak přivedl, a jsem za to hrozně vděčný. Já jsem vlastně po rozvodu měl jakoby přítelkyni, to byla na závodech, teďka už spolu nejsme přes rok. Ale jako vychází mi dobře, mám spolu dceru. A úžasnou jako dceru máme. A bylo to takový těžký vztah, jo. 4 roky, bylo to hrozně jakoby horská dráha, jo. No a nemohli jsme se nějak jakoby zhodnout na tom, jak budeme bydlet a kde a tak dále, jako no. No a teďka my jsme jakoby s bývalou manželkou se rozváděli, prodávali jsme byt v Praze, jo, takže z toho něco bylo, se to rozpůlilo, že jo. No a teď jsem měl představu, že začnu nový rodinný život, že jo, dám to do společného bydlení, do nové rodiny. No, ale nemohli jsme se na ničem zhodnout, dohodnout, prostě. No, tak jsem to tak zkoušel, rok, dva, pak jsem na tím zlomil hůl a říkám si, hele, to nemá budoucnost, nechtěl jsem ty peníze nikde, já nevím, držet, nebo, nebo jako to, tak jsem si, a potřeboval jsem se nějak zařídit, že jo, tak jsem si řekl, hele, jo, já si koupím karavan, nějaký prostě obrovský, novej, jo, protože jsem ani nevěděl, kde budu, protože jako pocházím ze severní Moravy, ale byl jsem Praze dlouho, ale tam jsem jako nechtěl zůstat. Teďka tam mám děti ve středních Čechách, jo, už na dvou místech. Ty vole. Jo, takže jsem nevěděl, co, kde budu pořádně a tak. No, tak jsem jako, mě to nejdřív napadlo, pak jsem jakoby ještě od toho upustil a za asi půl roku jsem šel normálně do nejbližšího jakoby k nejbližšímu prodejci, jakoby Adrie, jsem se našel, protože nějaká Adrie existuje, jako vyhlášený karavany, jo, a tam jsem řekl, hele, chci prostě ten největší a nejlepší karavan, jo, kupuju si to prostě místo bytu, jo, a to je masakr.
Takže tak jsem k tomu přišel, no. Jestli to není tajný, kolik jako stojí takový karavan, já vůbec nemám jako představu. No, ale je to, to totiž bylo i kvůli tomu tohle ta úvaha, protože jsem měl nějaký peníze. Aha. No. Když by si to člověk koupil pomalu i byt v Praze, ještě třeba před 20 lety, 15. Dneska bych si za to, když prostě máš normální byt v Praze, že jo, prostě rozpulíš ho, tak máš hovno. Jasně, no. No a za to už bych si nekoupil jako možná ani garzonku jako. Jasně, no. Jasně. Takže proto jsem si říkal, hele, podíval jsem se na ten karavanů, že jo. Takže oni jsou podle velikosti jako. Jasně. Taky když třeba si koupíš starší, tak ho koupíš, jo, za zlomek ceny. Jo. Takže ten karavan vyšel v něco méně než jakoby by byla ta garzonka asi někde taková. Jasně. Jo. Tyjo, takže jako podle mě nejlepší investice, jo, protože tady je jakoby všechno, co potřebuješ, jo, je to tak velký, že by ty mohla žít jakoby normálně, než ty celá rodina. Musela by teda na to být jako, jo, prostě jako nastavená, co týče hlavně té partnerky, což takových moc není, ale jsou. Jo. A jsou rodiny, které žijou i daleko v menších jakoby karavanech, jo, a starých, jo, a žijou, jo, a mají se dobře. Jo, takže jako, takže já jsem spokojený, no. Hele, a teď mě by zajímalo, ty jsi říkal, že prostě seš tam a nejseš a to, takže prostě já nevím, ty se rozhodneš teďka, já nevím, pojedu, ty jsi říkal nějaký Jeseníky, nebo prostě, jakože nejseš na jednom místě, jezdíš různě po republice, zastavíš se někde, jakoby, nebo jak to funguje, nebo jako... No, hele, tak střídavě, teď jsem právě byl jakoby delší, přes zimu jsem byl právě tady, vlastně odkud pocházím jako u Šumperka. Jo, jo. V Jeseníkách, jo. Předtím jsem právě jezdil po republice různě, jo. Byl jsem na tom Karlovarsku, byl jsem jakoby tam jakoby na té Trnávce, jakoby v nějakých srazech jako offroadových ve středních Čechách, pak jsem měl v plánu jet jakoby do Beskyd, no, ale tím zraněním právě, a protože to je pro na tu operaci, tak jsem potřeboval jako se někde jakoby uklidit, kde budu mít zázemí, jakoby nastálo, takže jsem se vrátil sem jakoby v podstatě odkud pocházím a tady jsem jako doteď, protože přes zimu jako jsem nechtěl jako nějak jezdit, cestovat, to by bylo jako docela šílenství. A pak jakoby, jak jsem se rozhodl pro ty závody, tak jsem si říkal, nebudu nikde přejíždět, protože to by byla jakoby komplikace, takže jsem tady zůstal a teďka právě se chystám do Znojma, jo, kde budu dělat seminář právě a pak jako chci jet dál, jo, pak mám nějaký závody na kole, Blinduro, tady kousek v Červený vodě, pak zase chci jet do Hradce právě, tam budu mít další semináře. No a pak jako někde dál podle akcí zase, jo, co bude nějaký sportovní akce s dětma jako a kde se mu bude líbit a Beskydy třeba bych chtěl poznat, Šumavu jako a tak. Tak no. Je to prostě, že máš jakoby tu volnost, no. Tím, že jsem jakoby úplně neznalej, asi to není prostě, že přijedeš někdy s karavanem a můžeš si ho píchnout kam chceš, jo? Musí být nějaký... No takhle to je třeba ve Skandinávii, bylo to tak jako ve Španělsku a v Portugalsku. U nás jako musíš být na soukromém pozemku, to znamená buď to v kempu, anebo se s někým domluvíš, jo. Což se jako dá většinou, nebo využiješ třeba aplikaci bez kempu. Jo. Takže jakoby, když se člověk jakoby poptá, jo, tak se dá jako se na něco zajímavého. Jo, zajímavý. No a neplánuješ takhle jako třeba fakt vyloženě cizinu, třeba fakt jako jo, někde po Evropě. Jo, bych to potnout a jezdit právě jako i po Evropě, jít třeba na zimu do Alp, jo, na celou zimu a třeba Francie nebo Itálie. Strávit tam zimu je třeba na 3 různý místa, být tam třeba po měsíci, jo. A pak bych třeba chtěl jet na Kanárský ostrovy, třeba na Tenerife s karavanem zase někdy na zimu. Jo. To je zajímavý. No, takže tak, no, chci to využít pořádně, no. Zajímavý, fakt zajímavý. Teďka ještě bych chtěl probrat nízkofrekvenční stravování. To ses dostal teda k tomu taky jakoby, jakoby po... Ale tam takový vždycky zajímavý příhody. No, jo, říkej, jakoby, jak se k čemu dostanu. Jo. No, povídej. Takže to byl jako, to začal covid. Aha. No, 2020, ano. Já jsem byl čerstvě jakoby v Čelákovicích. Jinak v tom karavanu jsem od roku 2022, od někdy od září, takže 2 roky to bude, no ale předtím ještě 2020 jsem byl v Čelákovicích, celkem čerstvě, tak jsem se jakoby rozváděl, že a přišel covid, no, takže prostě najednou prostě jako musí sedět doma, byl jsem jako že jo, v tom, jo, v takový blbý situaci, jo, takže jsem
prostě najednou mi, jo, neměl jsem prostě peníze, jo, nemohl jsem pracovat, jo, tak právě z takových jakoby úsporných důvodů jsem si řekl, hele, tak já budu jíst jednou za den, jo. Zároveň jsem právě měl hodně práce, protože jsem rozjížděl právě jakoby tu online práci. Jo. Ale ono to trvalo nějakých pár týdnů, než se to chytlo, protože ty lidi nejdřív byli úplně v šoku a měsíc byl úplně mrtvý. A tak během toho právě jsem si řekl, hele, tak prozrám si úsporního jakoby režimu, budu jíst jednou za den. Jo. Začal jsem jíst takový, jo, velkou porci, velký jídlo prostě večer, přes den jsem mohl pěkně dělat, co potřebuju, takže super na práci. Ano, a ono to skvěle fungovalo a vyhovalo mi to, takže jako... Takže takhle jsem se k tomu dostal, no, tyjo. Jo, stejně jak jsem se kdysi dostal třeba, já jsem byl zvyklý, že jo, 30 let jíst prostě každý 2-3 hodiny. Takový nesmysl a otroctví, jako. A pak jsme prostě jeli s rodinou ještě tehdy někde do Bulharska, jako, já jsem byl připraven na závody, jo, to byly ty roky tak nějak 15, 16, jo. A teďka jsem jako, že jo, nechtěl prostě jako mi tam řešit jako pětkrát za den jídlo, že jo, prostě jako seš na pláži s rodinou, že tak jako to budu jako každý dvě hodiny běhat do nějakého bufetu nebo co, jako že. Tak jsem si řekl, hele, dám si prostě velkou snídaní a velkou večeři, jo. Takže jsem si prostě dal jak kdyby dvě snídaně, jo, dal jsem si vajíčko nějaký, jo, pak jsem si k tomu dal ještě jogurt s ovocem, takže vlastně dvě snídaně dohromady. Tak večer jsme šli do restaurace, že jo, takže prostě jakoby zase hromada jídla. No a jsem říkal, ty budu dívat, ono to úplně skvěle funguje a cítím se super. Takže to vždycky byly takový jako situace, které tě někam dostali a najednou si zjistil, hele, ty jo, ono to je lepší. Jo. Je to o tom to zkusit, něco, jakoby, no. Dostane se k něčemu úplně, co by jako, tě samotného jako nenapadlo. No a nakonec zjistíš, že to je správně. Jako je pravda, že já samozřejmě, že jo, tak jako každý kulturista každý 2-3 hodiny, ale samozřejmě tím, že už jsem starší, necvičím už tak tvrdě a vlastně ta potřeba toho těla, těch živin už tam ani není taková, tak taky nejím už prostě tak často. A jakože když bych to řekl upřímně, tak by mi ani nevadilo třeba jíst opravdu třeba fakt 3x denně, no. Že jako dvakrát to bych jako asi... To je takový, to bych asi nedal. Rozumný maximum, no, to je takový rozumný maximum. Jo. Víckrát to je fakt zbytečný, ale fakt daleko praktičtější. Mně třeba 3x přijde úplně zbytečný. Jo, a paradoxně, čím víckrát zraden jím, tím mám větší hlad. Takže je to hrozně jako nepraktický. Jo. Tak těch dvakrát, jednou až dvakrát mi přijde optimum, podle pocitu, podle toho, co člověk dělá. Jo. A vlastně jakoby, jo, jako dělám to už roky. Vím, že to jakoby superově funguje, ale právě nikdy jsem to nemohl jako otestovat naplno s nějakým jako cílem a intenzivním tréninkem. A byl jsem na to právě zvědavý, jo, jako dlouho jsem měl, že jo, takovou slušnou formu, jo, v těch letech 2000, jo, do toho roku 2022. Ale jako mě zajímalo, jsem si říkal, tyjo, jaký by to bylo, kdyby se teďka s tím, co vím, jo, jakože metabolický typ stravování podle metabolického typu a nízkofrekvenční stravování, i ten trénink byl jako pestřejší, jo, hodně jako venku ty hrazdy a tak dále, a k tomu ty další aktivity, které, jak říkám, skvěle prostě fungovaly, to bylo úplně jedno, co jsem dělal, jo, jsem klidně nemusel třeba několik měsíců cvičit posilovně, ale dělal jsem třeba na kole a tak dále a furt prostě jsem vypadal skvěle, jo, furt to fungovalo. Takže právě zajímalo. Jenomže ti do toho skočím, chápu dobře, že i s tím nízkofrekvenčním stravováním ses připravil na ty závody. No samozřejmě. Na tom jsem to postavil. Tyjo, tak to je hustý, no. Právě, že tehdy jakoby, mě právě zajímalo, říkám, jaký by to bylo, kdyby s tím, co jako jsem věděl už mým těch pár let, jo, kdybych se chystal jako na závody. Samozřejmě jsem neměl tu potřebu nebo ty ambice, jo, říkám si proč, jako co z toho. No já jsem hrozně rád, že jsem to teďka právě otestoval, jo, protože jako já jsem viděl, že to funguje, že to je lepší, ale že to je až tak jako brutální, že tak se otevře ten jako potenciál toho těla, to jsem jako, to jsem netušil, že až tak, jo, a to už jsem vlastně poznal už během toho, jak jsem vlastně nabral, jo, těch 8 kg svou za 4 měsíce, prostě úplně bez nějakého cíle, bez nějakého prostě jako hlídání nebo tak, jo, bez nějakého jako brutálního úsilí, jo, takže to jsem ani nevěděl, že je možný, jo, nebo všichni si mysleli, že není možný nabrat svaly a ještě vyrýst. Naturálně samozřejmě, jo. Takže to možný je, jo,
A pak vlastně, jakoby, jak jsem měl tu přípravu, tak jsem hodně jakoby drtil, že jo, ty kalorie, měl jsem třeba fakt často kolem 2000 kalorií, jo, což jsem jako dřív chcípal, jo, to jsem dřív fakt jako umíral, prostě jako to bylo šílený, jo. I když já jsem to proti ostatním ty diety snášel jako ještě dobře, jako, jo. No ale teďka, protože bylo málo času, potřeboval jsem to drtit, jo, potřeboval jsem fakt udělat prostě práci, kterou člověk dělá třeba 3 měsíce, tak jsem to potřeboval udělat za měsíc, jo. Takže jsem to drtil, jo, takže prostě 2000, kolem 2000 kalorií. Jo, a zjistil jsem, že právě to, když to mám v tom jednom jídle, jo, že se jakoby nejlíp cítím, jo, jak fyzicky, tak samozřejmě psychicky, že aspoň jednou za den se najíš, prostě pořádně. Jo, protože to máš nějaký další jakoby kalorie, ale se to kouslo, ale dobrý. Dokonce jsem přestal dávat i protein po tréninku, protože zase bylo třeba nějaký třeba 500 kalorií, říkám si, tyjo, o to pak má menší jídlo, mě nebaví tady 1000 kalorií nebo 1500, jo. Takže si dám ty 2000 a dám si je naraz. A fakt jsem to fantasticky cítil, že jako strašně pohodlný to bylo, skvělá prostě energie, jo. Díky tomu vlastně, že jsem jako nemohl cvičit ty nohy a dělal jsem je vlastně na kole, jo. Tak jsem vlastně kolo dával skoro každý den a měl jsem vlastně dvoufázový tréninky. Jo, že vlastně jakoby jsem dopoledne dal prostě hoďku a půl kolo intenzivně, většinou nějaký kopce, nebo tu koloběžku, což je taky jako dynamický, to je super jako pohyb. Jo, a pak jsem nic sem nejet, jo, jenom ráno jsem se dal jako malý smutíčko prostě jakoby z nějakých zelených potravin, jedno sroju vajíčko do toho, jo, nějakých 100 kalorií, nic jako. Já bych nebyl nalačno. No a pak večer jsem si dal trénink a pak jsem si dal fakt obrovský jídlo a král. Jo, měl jsem z toho dobrý pocit, ale jsem se super věc cítil, že hele, prostě to šlo, no a když, to šlapalo jak když si dáš prostě takhle jakoby obrovský jídlo, tak trávení jakože v pohodě? Perfektní. Super. No. A pořádně byl sita, tak mi to vadí. No, než bych si dal nějaký malý jídlo nebo prostě něco bal, no mi to akorát jakoby naštve. Jo, takže si radši počkám a pak si dám fakt pořádný prostě jídlo, dosyta jako a super. Nemám problém s to, že trošku jako extrém, ale třeba 3000 kalorii na nás. Jo. V kvalitě, jo, v mých poměrech, jakoby, který mám pro rychlý spolování, což je nějakých 40% bílkovin, 30% sacharidů a 30% tuku. Jo. No a třeba trávení, říkáš teda jíš až večer, tak jakože třeba je to tak, že třeba už hodinu před tím jídlem, nebo to, že fakt jakože máš hlad, že už jako fakt se těšíš na to jídlo a fakt no, jako... tak nějak jako, jo, tak nějak jako plynule, no, plynule. V pohodě. Není to právě ona ta, když jako jíš správný poměry a kvalitní věci, což třeba ten chleba, který si dělám, jo, někdy od toho února, jako domácí tradiční pšenično-žitní chléb, jo, který prostě nekoupíš. Je to nejlepší zdroj sacharidů a navíc je to fakt jako super potravina, že prostě má úplně unikátní účinky na organismus, jo, na střeva prostě a tak vlastně ta energie, jo, s tím nízkofrekvenčním stravováním a s tou kvalitou těch potravin je fakt taková prostě plynulá, jo, prostě jako nemá žádný výkyvy, prostě úplně se cítíš strašně dobře, jo. A já tam hlavně, a to už dlouho jako vnímám, strašně dobře cítím tu anabolickou odezvu. Jo, jinak tam máš samozřejmě katabolismus, jo, když nejíš, ale takový jako příjemný, že strašně efektivní na spalování tuku, jo, a prostě nemáš žádný krize, nebo že bys měl takový ten vlčí hladnic, jo. Pak si dáš, jo, třeba odpoledne večer ten trénink, pak se jakoby najíš jako fakt pořádně, ty, jo. A pak je ten, pak jdeš spát, jo, třeba kolikrát jí mi pozdě večer, to není úplně ono, jo. Ale jako není to tak hrozný. A pak seš vlastně, pak cítím strašně silně ten anabolismus. Jo, že večer se najíš a prostě do rána, do dopoledne seš prostě v anabolismu. Ale fakt brutálně silným, díky tomu jsem byl se nabral těch 8 kg svalů za 4 měsíce, což bych tomu nevěřil, 2 kg svalů měsíčně jako. No dobrý, když tě je 17, začínáš svědčit, tak to, no, jako tak to uděláš, jo, a to se ti pak v životě nepovede prostě, jo. Ale fakt to takhle intuitivně cítím jako už dlouho, že to má obrovský potenciál prostě jakoby jak anabolický, tak i samozřejmě na to tvarování těla. Jako. No a když mluvil jsi o těch metabolických typech, tak tím ses jakoby začal zabývat jako kdy, nebo? Ale tak nějak postupně, myslím, že jsem na to narazil v roce, jestli nějak 2015, 2016, myslím. No, ale vlastně už jakoby, když jsem začal s ketogenní dietou, což bylo v roce 2000, na konci roku 2013 nebo 2014, nějak. Na Evropu vlastně, jo, na Evropu
2014, kdy jsem vyhrál, tak jsem vlastně už dal komplet přípravu v kategorii diety. Jo, což bylo pro mě a pro většinu kulturistů, kteří jsou bulkonový typy, tak je to rozhodně to lepší, než taková ta klasika kuře rýže. Jo, hodně proteinů, hodně sacharidů, jo, málo tuků. To vůbec na mě nefungovalo. Takže to bylo něco jiného, jiný směr, nízkosacharidovej, fungovalo to dobře. A pak právě asi za nějaký ten kolem toho roku 2016 jsem se právě dostal k těm metabolickým typům, jo, který mi právě potvrdili to, co jsem jako věděl a poznal s tou ketogenní dietou, ale ještě to tak nějak vycentrovali, hodně to upřesnili, jo, takže to uvedli na tu úplně ideální míru. A zároveň, protože tam je fakt takový, každý má úplně jiný přístup, jo, tak mi to otevřelo cestu k těm dalším lidem, jo, což jsem začal poznávat, jako jsem dělal s lidma, že jo, jídelníčky, trénovali a tak dál. Tak jsem jako začal mi docházet, že každý je jiný, jo, a že takže to, co funguje na mě, nefunguje na každýho. Jo. Souhlas. Takže najednou jsem měl jakoby nástroj, který mi otevřel cestu k těm ostatním, takže jsem to postupně začal jakoby aplikovat u sebe, u klientů, jo, a fakt několik let v podstatě jsem to jakoby studoval jako, jako si sám, že jo, a zkoušel prostě, jo, několik let jsem s tím pracoval, jo, a pak jakoby už jsem si začal pracovat naplno a je to absolutní bomba. No. Takže zahrnuje to všechny jakoby rozumný výživový směry, jo, a je to úplně do detailu definovaný pro každýho a fakt nic lepšího zatím ve výživě není. 100% s tím souhlasím, že prostě to, co funguje mně, nefunguje tobě a to, co tobě nefunguje dalším a to jako to je jasný. Já teda jsem jakože typ, jako taky jsem zkoušel keto, já prostě jsem typ, který potřebuje všechny ty makroživiny, no. Já já třeba jakoby nevím, jaký na to máš názor ty, jestli opravdu může být někdo nějaký opravdu typ člověka, který mu bude sedět, tak je to, ale já prostě si nedovedu představit život. Ale dlouhodobě ne. Za mě to je prostě není to dobrý. Špatně, jako no. Jako některý mikroživiny se vstřebávají právě jakoby díky sacharidům, takže prostě nemůžeš žádnou složku prostě makroživin prostě vytrhnout. Jo. Tak s tím souhlasím. No, zastravit, to je blbost. Jako, no. S tím souhlasím, no. Takže vlastně pochopil jsem to dobře, že tvoje obživa je teďka jakože trenérství, ale ne jakože chodíš fyzicky trénovat klienty, nebo i trénuješ. No, trenérství ne, já spíš jsem takový výživový mentor. Jo, aha. Jo, dělám to všechno jakoby online, jako, jo, přes ty videohovory, plus jakoby jídelníčky, jo, plus ještě teďka rozšiřuju jakoby o nějaký další takový koncept, celý jakoby dělám. Tady těch služeb právě ohledně jakoby životního stylu, výživy, pohybového režimu. Protože já jsem si vždycky říkal, protože asi určitě ty jsi vlastně trénoval v Eaglu, že jo, tuším. Jakože jsi dělal osobního trénera. Ale už vlastně od covidu v podstatě už netrénuju vůbec. No, lidi, jako. Protože já jsem si to říkal, já říkám, ty vole, jak to ten... Co ten Boris dělá, když jezdí prostě s karavanem po republice, tak říkám... To byl taky jeden z faktorů, že jo, jako díky kterému jsem se mohl rozhodnout pro ten karavan, protože díky té práci jsem byl nezávislý prostě na místě. A já už to tak měl jako v plánu už delší dobu, jo, ještě když jsem trénoval, tak jsem právě plánoval do budoucna, že se odstěhuju z Prahy a že tam jako nebudu jako jezdit každý den, že jo, a že právě budu to trénování omezovat a dělat jako víc právě jakoby online právě tu výživu. Což ten covid zase přišel a prostě jsem si řekl, jo, tak teď je ten pravý čas. Jo, že ti to prostě nakoplo to. Přesně tak, no. A už bych neměl zpátky vůbec. Ne? Vyhovuje ti to prostě takhle. Ale stačilo mi, jo, strávil jsem roky prostě v posilovně od rána do večera. Jo, a je to hrozný jakoby omezení, jo, není to tak efektivní, jo, a hlavně jakoby tady při té práci, jo, když tam lidem dělám mentora, jakoby hlavně hledem té výživy, tak jako jim pomůžu daleko víc, jo, a za daleko pro ně méně peněz, než jakoby, když chodí prostě pravidelně jako s někým. Jasný, jo. Mě osobně, mě jako, já bych nemohl trénovat jako na full time, já mám jako svou práci jako... a mám jako trénování víceméně, mám jenom závodníky, jenom jakože závodníkům pomáhám, který prostě ví, co chcou, a většinou to je spolupráce v pohodě, že jo. Takže, ale nedovedu si představit trénovat prostě tady od 8 třeba do, nebo 7-8 tréninku, to nechtěl bych to dělat. A pak chceš někde na dovolenou prostě, jo, a jsi takový omezený, takové to. No, tyjo, tak to, já asi co jsem jako se chtěl zeptat, jsem se zeptal, napadá tě něco, co bys třeba jako, nevím, se chtěl prezentovat něčím, nebo něco,
Mě... No, ale určitě bych chtěl zmínit jako semináře, ale ještě mě napadlo. Mm-hmm. Taky jsem udělal teďka v té přípravě jednu jakoby zajímavou změnu, mm-hmm. jo, že bylo takový dogma, jo, taky to každý má asi jinak. Jo. Nebo ne, asi určitě, jo, podle toho metabolického typu to už právě chápu. Jo. Ale že vlastně, jakoby, když se odvodňovalo, že jo, tak se vysazovala sůl a bylo takový dogma, jako, že sůl drží vodu. Mm-hmm. Jo. No, já jsem jako dělal jakoby super kompenzaci na Čechy s tím, co vím dnes. Uh-huh. Jo, bylo to po metabolickou typu, jo, šlapalo to jako i perfektně. Ale jako, když jsem právě jako odvodňoval, jo, klasicky jsem vysazoval sůl potom dva dny před soutěží, uh-huh. jo, tak mi to právě přišlo, jako za první mě přišlo, že mi ta sůl nějak vadila. Jo, uh-huh. Předtím, jako, když jsem prostě ještě před super kompenzací a tak dál, jo, tak jsem vypadal jako plný a suprově, jo, a normálně já solím dost, jako, mm-hmm. No a pak právě, když jsem jakoby odvodňoval, tak mi přišlo jakoby, že jsem takový, že ta voda jde úplně odevšad, z těch svalů, jo, což mi jakoby Matěj tak nějak jako potvrdil, jo, a říkám, hele, já tu sůl tam prostě dám, anebo já s ní nebudu dělat vůbec nic, prostě já budu normálně solit, prostě nebudu ze soli dělat nic, mm-hmm. Mm-hmm. Jenom omezil vodu. To... No jasně, vodu to jsem byl hodně, že jo, úplně extrémně prostě. Jako pak to jsem to úplně utnul, že jo, takže jsem prostě pil jenom fakt jenom, já nevím, třeba půl litru denně, pár malých káv, jako jo, jo. Deci vína večer červenýho, jo, a ráno tolik hrnků prostě nějakého čaje. Jo. Jo, jo. A sůl jsi nechal. Takže to jsem jako tvrdě utnul, ale jako normálně jsem solil úplně jakoby, jak kdyby nic, mm-hmm. jo. Mm-hmm. A bylo to vohodně lepší. Plnější prostě. Úplně mega, bylo to plnější, bylo to ostřejší, jo. Ono právě jakoby, já jsem právě, ta forma, co byla na Čechy, byla dobrá, slušná, to všichni byli překvapení, jo. Ale na tu republiku byla ještě vohodně lepší. Ale fakt jako vohodně, prostě vohodně, protože jednak jsem to posunul ještě dál, jo. A jednak právě tady ten trik s tou solí, respektive, že žádný trik, jo. Tak udělal rozhodně. No je to jako, jak řekl, je to takový dogma, že jo, prostě všichni se tý soli bojí, ale já třeba jsem to dřív, i já, i se svýma závodníkama jsem to dělal, že jsme fakt tu sundavali, že tu sůl jsme vyndavali jakoby docela brzo, jo, a vlastně každým tím rokem, tak vlastně to posouvám, vysazujeme ji teda, ale jakoby smysl mi to dává prostě... Jak jsou ty svaly živý? Jedině, když tam je voda, ale když tam tu sůl prostě vyndáš, tak prostě tam nemůže se držet. No oni hlavně jako jsou metabolický typy, jakoby, který by neměli moc soli. Jo, ano, jo? Ano. Jo, a pak jo. Jsou jako typy jako já, který právě potřebují toho ano. Sodíku hodně. Jo? A mě sodík, jak říkám, nikdy prostě nevadil a i třeba po těch Čechách jsem vypozoroval. Jo? Když prostě po závodech, jo, už jakoby den závodu ráno jsem si normálně už dal sůl. Jako, jo? Potom po závodech jsem normálně prostě začal pít prostě jako... A vůbec jsem se nezalejval, ale bylo jsem lepší prostě, bylo to plnější, bylo to nášilovaný, jo, a říkám, tyhle mi ta sůl jako vůbec, ale vůbec nevadí, když tam nepošlu já, jako, rychlý cukry, nebo sacharidy, jako, tak to vůbec nezaleju prostě, jo. Takže už to byl takový signál, říkám si, jo, hele, to, co se začíná myslet, to asi se potvrzuje, jo. Takže pak se to jako výrazně jako posunulo na tu republiku ještě, byl jsem dokonce i těžší, byl jsem tady líbil cukroval, že jsem normálně byl, jako o nějakých 300 gramů těžší, jo, ale fakt takový plnější a ostřejší. Jo, že to je jako zajímavé. Je asi potřeba, jak jsi to říkal, dodat, že určitě ne pro každýho, jo, že prostě, no, já jim říkám jinak. Takový ty vodníci, no. To prostě vidíš, že někdo má takovou tu hroší kůži a prostě... No, to mám třeba já na nohách, jako. Jo, vždycky, jo. Mě ty nohy jsou zásadní, aha. Tam když se to dobře odvodní, tak je to dobrý, když ne, tak je to v prdeli. Jo, takže asi ne každý, ale když prostě někdo má k tomu ty předpoklady a to, takže s tím souhlasím, no. Tu sůl tam nechal. Já už jsem třeba i pozoroval na tom vlastně v tom roce 2014, že vlastně jak všichni dávají draslík právě po soutěží, že jo. Jo, že mi to nedělá vůbec dobře a na tu Evropu jsem draslík vůbec nedával. A bylo to tam nejlepší. Někoho bolí žaludek potom, no. No ne, já jsem mi to přišlo, že ten draslík mi drží vodu ještě naopak, jo. Uh-huh. Takže pak jsem ho nedával, jako, a logicky, on právě draslík zase pro mě, pro ty bulkový typy není moc dobrý. Ono, jakoby já jsem taky zrovna o těch superkompenzacích a o těch minerálech jsem jakože taky dost jakože četl a to. A
ono, když prostě tam člověk začne dělat s tím harakiri, přidávat moc draslíků, nebo moc sodíků, čím jednodušší, tím lepší. Tam je určitý poměr sodík, draslík, hořčík a jak ten člověk to násobně něco vystřelí nebo utne, tak prostě vždycky to udělá takovou jako ostudu, no. Takže jak prostě, jsi zvyklý jako jak soli, tak to tak nechat a... No. Já třeba jak pracuji s těmi metabolickými typy, tam každý má svoje specifické poměry těch mikroživin, takže jakoby já už se v tom orientuju, dokážu to vysvětlit. Povědět, co je dobrý pro koho. A teď to vyšlo úplně parádně, no. No jinak musím teda jako říct, že jsem teda jako byl hodně překvapený tou úrovní na republice. Jakože mě to překvapilo. Ještě, že jsem tu formu fakt jako takhle vylepšil, protože jinak jako bych jako určitě nevyhrál vůbec. Jo, a jako těch prvních pět borců mi přišlo úplně, jak kdyby přišli z mistrovství Evropy. Jako. Jo, jako všechny kategorie byly jako... fakt jako ty klasici a klasik fyzik. Bylo hodně závodníků a ta kvalita mě mile překvapila. Mile. Jako trošku mi přijde, že jakoby ten klasik fyzik jako zbytečně přetahuje závodníky, který mohli závodit v klasice. Ano. Jo. Jako pryč, jo. Já jsem to říkal, že to je takový nesmysl pro mě, no. No, jakože já jsem takový trošku konzervativní a ty nový kategorie, na to máme asi stejný názor, takový ty šiláky hybridní, že? Jo. Ale jako logicky, že jo, když se vejdu do klasiky, proč bych se spal do klasik fyzik? Přesně tak. Jo, bry, mají tam třeba jednu pouzu, kterou bych si rád dal, jo. Jo. Ale jako kvůli tomu tam přece nepůjdu. Je to takový... Tam mám rezervu prostě jako, já nevím, kolik, 6 kilo svalů, jo, prostě. To je úplně šílený, jo. Samozřejmě, když si podíváš na ty klasik fyzik na té mezinárodní úrovni, tak to je brutál. To je úplně brutál. Prostě. A ještě vlastně, když teďka máte už vlastně stejný plavky, že jo, víceméně. Protože v loni ještě vlastně měli, klasická kulturistika měla normálně tenký, že jo, ty boky. A teď už vlastně vy máte úplně, takže tam už se to opravdu liší jenom tím váhovým limitem a nějakýma jedna, dvě pózy, jo. Takže nic prostě, to je úplně zbytečné. Ale podle mého názoru stejně si myslím, jako, že v podstatě je úplně jedno, jaká to je kategorie a muži, ženy a jaký to je plavky, jo. Ale že je to všechno hodnotí podle jakoby stejných kritérií. No jasně, ano. Jenom ano. Tam jsou jakože různý pózy a různý oblečky. Jo, ale tak, je to úplně furt první jako tvrdost, připravenost. Symetrie, svaly. Ta bohužel až na konci, jo, pak jakoby solová mota, jo, a na konci jako symetrie. Ale je úplně jedno, jestli to je bikina, jestli je to prostě váhový kulturista, jestli je to klasik, nebo klasik fyzik. Jenom máš jiný úbor. I fyzik, no. Přesně tak. To je úplně jedno. Je to tak, no. Tak já nevím, jak hodnotí ty saka, jestli tam třeba berou barvu, střih, jako strukturu látky, ty jo. Ale to, jakože, ještě, já bych ještě snad, jakože, ne, nepochopil bych to, tu kategorii, ale teda dobrý, když už jsou otočený čelem, tak aspoň tam vidíš výřez teda břicha. Ale řekni co to je, mi, jako? Proč mají pózu ze zadu, kde vlastně ukazuješ vlasy tak maximálně. Jo, ale to, jako, si... to je takový, jako, že můžeme si udělat fotku nejlepší břicho a můžeme si to posnout na Instagram udělat nějaký hlasování. Jako, to bylo dřív v Masen Fitness nějaká ta fotosoutěž břicho. Jako, ale hodnotím buď to jako celek. No, jasně. Jo, ale ne, prostě jako jo, tahle holka má hezký oči, to je mis oči. Jo. No. Tahle ta vás má hezký rty, jako mis jako rty. Jo, jo já jsem říkal, že já si počkám na svůj kategorii, prostě až bude nějaká. To budou mistr triceps, ty vole, mistr lejtko, ty vole. Jo. Ne, je to fakt, je to zbytšený. Ale když jsi říkal, kámoš, že teďka normálně upravili u fyziků, upravili plavky, že je trošku jakoby zkrátili, že tam musí být vidět pár centimetrů kapky vastus medialis. Aha. Takže pozor, fyzici teďka musí cvičit vastus medialis. Tu kapku, těch 5 cm nad kolenem, jo. To je zracený. A to třeba já bych byl úplně v prdeli, protože já právě ty stehna nad tím kolenem mám úplně nejslabší. Aha. Jo, já mám takový stehna, že mám takový ty běžecký, jako, jo, že mám prostě tu hmotu okolo těch kyčlí, prostě prdel, jakoby široký stehna, ale jako nahoře. Jo. A u kolen to mám nic. Prostě uzoučky, že když mám kraťasy, tak je parády, kdybych vůbec neměl nohy, jo. No, takhle to měl jako třeba i Coleman to takhle jako měl, ale to měl všechno velký, jo, ale měl ten tvar taky jako. Hele, ale počkej, třeba Sean Ray nebo třeba Slávek, že jo, oni mají ty kapkovitý stejná, jo, že nad tím kolenem mají úplně báňu prostě. Motu jak prase, kapku jak blázen, jako no. Hele, já jsem byl minulej týden, nebo předminulej, to je jedno, tak jsem byl s jedním borcem na ICN, to jsou naturálové. Hele, a tam byli fyzici,
a oni normálně, dobrý, udělali čtvrtobraty, stejný jak v IFBB, a najednou potom rozhodčí. Tak si dáme dvojitý bicep zepředu, a jo, cože, hele, normálně nekecám, přísahám, ty fyzici v těch naturálích normálně pózují jako kulťáci. A pak tam byla kategorie... Tak oni, aby se lišili, že jo, nějak, tak tam něco přidají, no. To jo, ale oni odpozovali jako všechny pózy, nejenom jako oba bicepsy. Oni normálně měli široký zádovej, triceps, jo. A, jo, a měli vlastně... Počkej, teď nevím, jestli měli břicho stehna. Já si myslím, že jo, čověče. Ale ty stehna vlastně měli břicho, zakrytý, že jo. Břicho šortky, břicho berikudy. Břicho šortky, no. No a pak tam byly bikiny a ty taky pozovali normálně. Ale řeknu ti třeba, že jo, máme oba dva hodně spoustu závodů za sebou. A normálně bych nečekal, jo, že člověk jakoby, že jo, od závodu tolik závodů a teďka jsem třeba přišel na úplně nový věci, jako v posingu, který mě taky dost jako posunuli, jo. Já jsem jednak byl jako u Slávka, někdy to bylo někdy v tom březnu, jo. Aby se na mě kouknul, on je skvělej, že jo, prostě takový motivátor a v tom pozování se hodně vyzná, že jo. Takže jsem mu zapozoval a on mi jako něco radil v nějakých pulzách, třeba hlavně jsem ladil ten hrudník z boku, ve kterém jsem se nikdy moc jako necítil. Já taky ne, ho do dneška neumím. Pak jsem to ještě jako tak nějak jako ladil a už to bylo trošku lepší, Slávek mi tam něco poradil, abych se tam jako víc vytočil, ukázal tam jako víc jakoby vlastně celý to tělo a nejenom biceps. A já pak vlastně, teďka nevím, jestli to bylo před těma Čechama nebo až před republikou, jsem si byl jako nasvičovat sestavu večer před závodama. Ale měl pěknou sestavu, měl pěknou. Jo, to bylo jako... Jsem dělal na papíru, ale před závodama, jakože jsem to neměl moc natrénovaný, tak jsem vytáhl ten papír, že, a tam popsaný ty pózy a takty, že, a, a Matěj, ty vole, co to je? A říkám, to je sestava, a on úplně výbuch smíchu, ty vole. Ale byla dobrá, fakt dobrá. Jo, byla dobrá a měl jsem dokonce, jakoby, na Čechách, a potom na republice jsem měl jinou sestavu. Já jsem dal jinou skladu, podobnou. Jo, a dělal jsem trošku jinou sestavu, nevím, jestli si to někdo vůbec jako všiml, jo, ale když jsem si řekl, když jdu po těch letech na ty závody, tak prostě exkluzivně udělám speciální sestavu, jo, na republiku, prostě jinou, takže jsem ji změnil, no. No ale každopádně, byl jsem si právě pozovat před závodama, jo, a jak jsem byl jako rozpozovaný, tak najednou se normálně prostě tam dal ten hrudník z boku úplně jiným způsobem, než jako jsem byl zvyklý, já než jsem jako někde viděl. Já jsem si ty ruce jakoby dal takhle jako, já jsem to nedržel takhle jako. A dal jsem si to takhle a udělal jsem takovou jakoby gorilu z boku jako. A normálně to prostě strašně dobře vypadalo, já jsem se tom dobře cítil konečně. Normálně pak právě na těch závodech jsem to tam dal, jako fakt, hele, ta pouza, jo, vypadala o hodně líp a myslím si, že to samozřejmě víme, že to má vliv na ten celkový výsledek, no, no, na ten efekt, že co neukážeš, co neprodáš, tak kdyby nebylo. Ta poza mě prostě, já jsem si ji vychytal na poslední chvíli, sedla mě skvěle a teďka, když jsem to tam dal, tak jsem se dal ty rozhodčí prostě a Slávka třeba a ten úplně jako, prostě bylo vidět, že se mu ta poza líbí, že tam je... Takže nová poza, gorila z boku. Všechno, co má být, že tam jsem prostě široký nahoře, úzký pás, jo. Já jsem se tam cítil dobře, prodal jsem tam parádně břicho, jo, já jsem už ho prodával břicho, protože to se taky dost jako posunulo, jo, takže jsem ho všude spál a to taky jako udělá hodně, jo. Pak jsem ještě ladil jako ten, vůbec mi nesedí ten triceps, jako ten novej, jak máš ty nohy. No, s těma nohama, taky ne, no. Mám, taky jako mám radši jako ladil, starší tu to, verzi. Taky začal jako na poslední chvíli pózovat jako úplně jinak, jako ani ne jak triceps, ale prostě jak pózu nějakou z boku. Jo, tady čtvrtobrat jako takový. A taky jako, že tam bylo, myslím, že tam bylo jako vidět hůř ten triceps, ale zase tam bylo krásně vidět celý to tělo a ta silueta, no, takže jako. Jo, tak to je jasný, zajímavý, že... a to člověk všechno přijde jako po letech, no. Ty jo, tohle jsem ještě, tak jsem se naučil něco novýho, tohle to je teďka hodně lepší, jako mazec, no. Pořád je co se učit, no. To jo, to je pravda. No a tak ještě něco si chtěl dodat k těm seminářům, nebo něco? Jo, jo, právě, že chtěl bych jako pozvat všechny na semináře. Jo, dělal jsem kdysi spoustu seminářů, hodně úspěšných v Praze. A teďka to se to obnovuju. Jo, hlavně mám úplně nový poznatky prostě, jo. Protože vlastně, hele, můj smysl, co jsem šel na ty závody, jo, bylo, že tam prostě jdu otestovat ten svůj koncept. Nebo ne jenom můj koncept, ale koncept založený na jakoby věcech, které jsem jakoby aplikoval a načerpal poslední roky. A že tam vlastně jdu zbořit všechny mýty. Jo? To byla moje motivace. Což se ti ale povedlo. Prostě,
To se mi povedlo perfektně, prostě na 200%. Jo? Takže to protože, bylo, hele, já ti jenom do toho skočím. Mě kdybys řekl před rokem, připravím se na závody s nízkofrekvenčním stravováním a tímhle stylem tréninku vysí no, koloběžka a to, tak řeknu, ne, jsi blázen, prostě nemá šanci. To, no, no mé na férovku bych ti to řekl takhle. Takže jako pro mě to určitě zboření mýtu je teda. A ještě k tomu za měsíc prostě. Jo, já sám bych jako sobě nevěřil, jo, jako jo. Že z takové plážové formy, jako jo. Byla jo. Špatná, jako, jo, udělám prostě soutěžní formu, jako. To bych tomu sám nevěřil a vsadím se, že nikdo tomu nevěřil, jak jsem byl u toho Slávka, prostě, jo, to bylo nějaké 3 týdny před závodama, že, tak asi tak všichni mysleli, jako, no, tak si jde jako závodit, no, tak, jo, jako, jo. No, ale rozhodně nikdo jako nečekal, že to takhle jako dotáhnu, ani teda já jsem nevěděl, co z toho bude. Ale jako bomba prostě, úplně super, to se mi povedlo prostě na 200%, to jsem jako hrozně rád. Jako no. Takže teďka to právě budu prezentovat na seminářích. Jo. Takže říkal Znojmo. Budou dva jakoby, typy seminářů, jo, bude naturální bodybuilding a pak budou metabolický typy. Jo. V podstatě jakoby bude tam jakoby obecně jakoby nejlepší tréninkový koncept, který jsem teďka jako přišel, otestoval ho, co se týče naturálního bodybuildingu a tam to vlastně končí, tak tam budou začínat metabolický typy, kde už to bude jakoby potom jako specifický těm typům, jo. Takže jakoby takový hlavní moje know-how, jo. Bude to v sobotu jeden seminář, v neděli druhý, jo, a bude to ve Znojmu právě, Vybíká Fitness a potom v Hradci Králové u Jirky Borkovce v Bodyflex. No. Ty všechny pozvat a těším se na to, bude to hodně zajímavý a hlavně, jakoby, že budu šířit jakoby, to know-how a ukážu těm lidem cestu a zlehčím jim prostě jakoby, tu jejich cestu a samozřejmě jejich výsledky daleko jako, můžu posunout takhle. Takže tak o tom hlavně, to je právě, hlavně to je zase úplně ale... někdo novej, že jo? Nebo něco úplně odlišného, protože nevím, já nevím, že by tohle někdo takhle dělal v republice, neznám nikoho. Tak... Jo, a já jsem hrozně rád, že jsem jakoby, jako došel k tomu, že jsem se rozhodl pro ty závody, jo? A prostě otestoval to a ukázal to. Jo, a ještě jo. K tomu jakoby s perfektním výsledkem, jakoby jak tím, co jsem jakoby, co se povedlo, tak samozřejmě tím výsledkem samotným, tím umístěním, jo, takže, což nebyla žádná samozřejmost, jo, to je jako, že jsi mistr Evropy, jako to dneska nikoho nezajímá. Ne, to se zapomene. Jdeš tam prostě, nemáš formu, ne. Je to jenom o tom, jak vypadáš, přesně tak. Na tom pódiu a jak to prodáš, jo. Tam, je to tam byli borci jako brutální z týmu, aby byli úplně jako. Jo, určitě, no, ten Tomáš Roško, tato. Mnou, ty vole, To vůbec nechápu, kde se vyloup, kudně. Ten to byl ten Tomáš Roškot, ne, myslím, nebo... No, něco takového, ty vole. To úplně, jak přišel mistrovství Evropy. Úplně brutál format, jo. Neskutečný, ty. Jo, jako byly tam pěkný formy, no. Jo. A to mě taky těší, jakože prostě fakt jakoby... jednak ta úroveň jde nahoru, jo. Čiže jak prostě fakt jako na chvilku z toho vypadne, jak je to prostě úplně někde jinde. Nevím, čím to jako je. A... Že prostě člověk, když má ten výsledek na závodech, který jsou jako, že jo, první byla super organizace, že jo, parádní a pěkný závody, prostory a tam, dvoje, jako kam se hrabe jako organizace mistrovství Evropy, no, tam přijdeš prostě za závody, si tam zapozvej, rozločím, nikdo tam 3 minuty a čau prostě. Prostě o ničem, jo, tady třeba tady to bylo dobrý, na těch Čechách byla úžasná, zázemí prostě úžasný, jo, a třeba pódium na té republice, ty to vole, bylo královský. To bylo pódium jak hovado prostě, to bylo jak no, jak na Evropě. No to bylo lepší, na Evropě mají nějaký plakát a nic jako, a tady byla prostě projekce, ty vole, to bylo bomba, bylo prostě jak nějaký obrovský závody, jak nějaký světový závody, jako pecka. Já jsem tam byl i v loni už na republice a já jsem byl nadšený, hlavně z hlediska toho zázemí pro ty závodníky, že jo, velký, vzdušný, prostorný prostě, no to. Ale daleko lepší prostě. Když člověk chce závodit, tak má daleko lepší pocit jako z těch závodů, ale stopro, organizovaný ano, prostě ano. Tady, než nějaká Evropa. Jako. Jo, to je pravda, no. No tak jo, tak asi vše za mě. Máme tak hoďka něco, no. tak by bylo spousta věcí, ale... jo, tak ale třeba nevím, když by byl o to nějaký zájem, nebo to, tak se může udělat něco, ještě zase můžeme udělat, že jo, nebo... Hej, uděláme určitě, aby to chtěl trošku teďka rozjet, jo, a udělat nějaký podcasty právě s různými osobnostmi a úplně otevřeně prostě o různých věcech, jako o dopingu a tak dál. Jo, jo, já to taky dělám takhle víceméně,
známý, prostě, nebo prostě si pokecat víceméně, prostě. No, no, takže se přiznáme, že vlastně si pijem. Jo, jasný. Jo, jo. Jo, prostě na rovinu všechno, jako, ať ty lidi prostě jo, nejde, jako, tu inspiraci a tu pravdu, že jo, prostě. No. Já nemám rád prostě tu, já to říkám v každém mým videu, tu freak show prostě na Instagramu a na Facebooku, prostě, já mám rád ty real příběhy, ty reální lidi, úspěchy, a prostě nemám rád takovou tu vomáčku a takový to pro lidi. No, prostě, vlastně. No. To já nemám rád, no. Jo, jo. No. A mě jakoby dneska je potřeba mluvit o všem, prostě, aby ty lidi měli ty informace, jo, věděli, že jo, to jde jinak. Jo, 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 určitě, určitě. A měli tu inspiraci, jo, protože pak každý si myslí, že prostě, když chce víc valit, že musí sypat. Jo, jo, jo. A je třeba dobrý mít i názor, že jo, od těch lidí, který třeba, že jo, prošli nějakou cestou, a teďka jsme se v podstatě nějak sešli. Jo, jo, teďka jo, třeba jo, s tím Matějem, s Jirkou Borkovcem si říkáme, máme hodně co říct, jo. A ty právě tam chci jako taky zapojit, jo, aby právě ty lidi měli, jo, názory a jo, příběhy, jo, různých lidí, jako. Jo, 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 to je určitě zajímavý, to určitě, no. To určitě něco uděláme, hele. Jo? Určitě. Tak jo, hele, tak já děkuju za tvůj čas. Já taky, hele. Díky za pozvání, zdravím všechny jako fanoušky tvoje a samozřejmě všechny. A mrkněte na moje stránky borisorova.cz, kde najdete informace o seminářích a samozřejmě o mých službách. Já to hodím i to do popisu na YouTube. To know-how a všechno, takže jako. Uděláme ještě nějaký kemp, hele. Taky jo. No, nějaký prostě kemp, takhle jako prostě kámoši, jo, třeba ještě s Honzou Páleníčkem a tak dále. Jo, dát tak si třeba nějakou vodu, nebo třeba výšlep třeba na, jak se to jmenuje, Lomněčák třeba, nebo něco takového. Pojď to s nějakou akcí. Jsem pro. Hele, tak jo, okay. Tak díky. Taky. A měj se. Čer. Tak čau, jo, tak čau.